Jasně ne. Wildsurge gremlíšek jste. Jo. Leguje, ale jede. Tak já budu čekat tady. Stejně dojídám, takže to vlastně nevadí. Mně je moc. Třeba když zkoušíš hajdnout. To hodilo chybu. OK, počkám. Už vám to jde v pohodě? OK. Hele, čete, já stejně potřebuji na záchod, takže to vyřešíme tak, že já dám Birebek scénu. Za chvilku jsem tady za 5 minut. Aspoň polovina lidí nepřijde o hru, což by přišlo škoda. Budu doufat, že se to do té doby nějakým způsobem ustálí. Jo, taková je domluva. Jo, blbne to, ale nevaj to si na mé straně. Může za to Twitch. Takže tak.
Tak jo, já budu tajně doufat, čete, že to už funguje. Že je všechno v pohodě. Ještě dejte vědět, kdyby náhodou ne. A ještě je dost možný, že budu muset udělat krátkou beat back scénu, protože potřebuju si pokecat jenom s šéfem, s Perminou, aby věděl, jak na tom jsem. Jednu sekundu jede, jednu minutu ne. Tam víc jak 11 hodin, tady bude chudák až do neděle. Já si zatím nestěžuju, hele, vůbec. Sekačka. Kasa to vypadá mi obraz, jak Wi-Fi, tak data. Přemýšlím, co teď. Mně už dobrý. Mně to jede. Je to dobrý. Tak já pojedu. Budu doufat, že se vám to celkově chytne. Napadla mě ještě pak jedna věc, že bych to když tak jako... Nevím, no, co s tím udělal, ale že bychom si dali třeba jako hoďku pauzu, nebude se počítat subaton, na za hoďku bych začal, ale zatím zkusme takhle, když tak teda uděláme plán B, jo? Když tak uděláme plán B. Experiment, kolik toho vydrží, je to tak, no, vozová hradbo. Mimo toho. Nevíš, co znamená, že někdy ti to bojí při nějaký akci, ti ukáže tu postavu průhlednou? Jo, to znamená, to ti ukazuje Vindaline, že vlastně jakoby ještě tam ta postava musí dojít a pak teprve může udělat tu akci. Třeba při jumpu, přesně. Každopádně vím, že tady jsou ještě někde teda koboldi. Ale nevím kde. Let's get going. Moving ahead. Jsme byli, že jo? Jo. Iron Gate. Have a lot on my mind. Okay. And well, in it. What? Okay. To je o tý naši relik, podle mě. No ne. The relic became far too unstable to carry back to Heb. Thus we fashioned a simple chapel around ourselves here and encased the blood within steel to be built as a most righteous... No takže v tom je, to je o tom, co má podle mě Shadowheart. A tím pádem best be on my way. By možná v tom teda měl být krev. Vyšla, co koukne, jak dlouho vysílá, tak ho chytne panika. Pak koukne na Baldary trojky a pookřeje. Pak koukne na svůj účet a řekne si, že to je vlastně fajn, přesně tak, no. Ten týpek, co mi požívá, fakt mě baví. Jenom kvůli tomu, že tady jsou všude gityanky, tak beru zatím Lazel, pak ji vyměním. On se takhle ukázal, že je fakt hustej ten týpek, jo. Jakože vlastně beru zpět. Moje úvahy a názory na něj. Okay. No jsme přišli, že jo? Takže... Je určitě podejít dál nějak, jenom nevím jak. Tady možná?
jsme. Jo, tady. Je strašně hustý, že můžu házet výhodou na lockpick. Úplně nesmysl. OK. Banishment je strašně super spell, mimochodem. To je paráda, to když se povede, tak tu příšeru to dá na několik kol pryč, takže tam nemáte, máte o jednu míň prostě, důležitou. Já myslel, že za 2 hodinky končíš, když jsem tu lurkoval ráno a ono nic. Já taky. Ale jak vidíš, Raven dal 5 savů. Raveny, moc krát děkuju. Můj klobouček. Děkuju moc za dalších 5 darovaných předplatných. Jestli se napetu tak, aby toho nebylo málo, tak mi dokonce skoro roste i další level streamera. Což vidíš v healthbaru, dalších 5 hitpointů. Moc děkuju za podporu. Dohromady 25. Moc si toho vážím. Děkuju. Jasně, tady je. What the fuck? Dobře. Pokud by se nám tady něco stalo a tady potom nemůžu sejít, tak to samozřejmě řeší Featherfall. Pojďme. Managementem jsme poslali jednou domů nějakou silnou potvoru. Jo, tak to byl nějaký, buď to byl nejspíš nějaký pekelník, ne? Nebo něco takového z jiný pláně, když to totiž je. Tak je tam pošleš. Tak by to mělo nějak fungovat. Tak, teď si neublížíme. Já jsem to si mohl vyskákat takhle, že? Když někdy nějak přemýšlím. No hesitation. To tak bylo jednut. No. Tady jedině takhle funguje. Aha. OK, to já tady můžu ještě nahoru. A pak můžu ještě až úplně dolů. Takže to je ještě spousty možností. To je hustý. Ta hra strašně odměňuje fakt. Strašně odměňuje, když jenom prozkoumáváte. Jasně, my jsme tady. OK. Člověk se snaží dostat sem a pak ho jedním spolem pošlou zpátky. Ano, je to tak. Děkuju moc krát Uroboros za follow. A Raven, ještě jednou mockrát děkuju. Mimochodem připomínám, dneska jsem to vlastně ještě nedělal, ale hádám, že většina z vás to ví. Že máme tady ke konci Subatonu, ještě během celého Subatonu, tak máme giveaway o kolektorskou edici téhle hry. A je to, jestli se napletu, za každý 5 kilo, za každých 10 subů a za každý 2000 bitů se do toho sosování dostáváte. Jenom jste věděli. Tamhle máme koboldy, hele. Jo, já to taky jako budu mít na hodně hodin, no. Si s nima pokecáme, jo. Still breathing, despite everything. No, oni jsou ale... tak nepokecáme. Co je Firevine Belly? Oni jsou ožralí. Já asi nechci zabíjet, nebo jo? Dobře, ale chtěl jsem vás nezabít, jo? Já bych chtěl, aby to zaznělo.
Jsi říkal, že to je nějaké jednoduché. Už to chápu. Co dobrý. Mě baví. Tak jo, takže musíme sundat na dálku. To je teda dobrý úlev. Sometimes the only way out is through. Soldier Pentacrush. Ona dostala za Pentacrush. Dostala inspiraci, to je vtipný. Mě strašně zajímalo, jak tady vymýšleli ty inspirace. Tohle. A pojďte. A se zabolí. Tak, co já udělám? Udělám vychytávku. A to je, že já tady mám speciální abilitu, jestli se napetu kdykoliv za akásti, že se vyhýluje. To je tady. Ale musím k němu. OK. Nevadí, věř mi. Vím, co dělám. Když to vypadá bláhově. Jo, léčí se. Sice blbě, možná si spadne, ale léčí se. Cool, funguje to. Mass Invisibility je 7. level, OK. Jo, ten Brainstorm musel být fakt parádní. Tak já... Daleko co? To je blbé. Victory awaits. Tak zabij ho. Taking position. Stay focused. Dobrý, to dáme. Ale super, jsem čekal, že jsou mnohem jednodušší. A samozřejmě mě překvapili. Třeba kouká někdo z Larianu a hází ti ty inspirace, jo, to by bylo dobrý. Jakože si myslíš, že tam mají třeba, viď, Elko. Velký úlet, tady ta abilita. Že tam mají prostě objednaných jako třeba, nevím, 5000 game masterů a ty prostě jsou na serveru připojený a interaktivně přidávají a datlujou prostě jako random inspirace lidem. OK. Tady ještě jeden, OK. I will ascend. Díky, Max, jdeme.
taking position. Don't give in. What should I do? Ta-da! Should mind my step. Jdete sem, volové. Jo. Dobrý. Whatever comes, I'm ready. Work and rest. Super. My thanks to you, healer. Darcio, dobré ráno přeju tobě. Já teda ráno rozhodně nemám, ale vítám tě tady. Moc krát děkuju za předplatné 18 měsíční na druhé úrovni. Děkuju, děkuju. Dostáváš se do slosování mimochodem jako tier 2 po starter set. Ještě vám připomínám tier 3. Na konci měsíce se dostávají o slosování za 3000 všech základních příruček Dungeons and Dragons. Což za to podle mě docela dost stojí. Platí to ale jenom pro suby, kteří takhle jakoby zvednou týr po vlastní ose. Děkuju moc, Darcio. Doufám, že se máš dobře. Doufám, že jsi dobře vyspal. Ještě trošku máme zbytek. Vypadá to... Na to, že to je všechno. Nebudu kecat, vzal jsem si Baldurovou dovolenku, co vůbec nedivím. Vůbec nedivím. Naopak to mluví o tom, Darcio, že seš tu správně. Na tomto streamu. Někdo furt chlastá, ty vole. Ne. Do kempu. Do kempu. Tak. To je tady spousty chlastů, anebo je tady spousty výbušnin. Je vidět jakože... Je vidět, co mají koboldi rádi. Já přemýšlím, kde to kruci sem. Jsem pod monastery, kde je ten itýsk, nebo jak se jmenuje, prostě takový to. Kde jsou takový to, kde jsou gitianky. A už to druhý akt už to je. Collection of drawings and cruder than others. To kurva je. Most of them feature kobolds in various degrees of nakedness, some performing sexual acts on themselves and some on each other. The final pages, however, feature more varied subjects, soaring red dragon, gitianki of various ages and surprisingly detailed depictions of wine bottles. Takže koboldí porno. Časák. Dobře. Proč ne? Mě už tyhle hře nic nepřekvapí. Karel Karloviči, čau čau, děkuju za... Ne. Děkuju za follow. Nespojuji, nemám za sebou. Takže takhle, tady. Už nic není.
nějaká cesta na náměstí už. OK. Takže jediný, co jde udělat, správně chápu. Jasně, mě nemohla napadnout taky hned. Je... Magitianky, no, a uvidíme. The corpse regards you lifelessly. Co víš o té zbrani? Nothing was telling the truth. Didn't know anything. Okay. Proč jste tak hrozně chtěli utíct? Scared. Hurt. Bad things. Yankee. Torture. Co tady dělali? Path to Moonrise Towers. Absolute. Answering the call. Můžete používat svědky, když nemáte magické povolání, je to tak? Co se děje v Moonrise Tower? Gathering. Coalescing. Jasně. Preparing. Preparing for what? Příprava na co? Orders from the general. Okay. Jaký generál, my víme. Of the absolute. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Dobře. Tím pádem máme to taky prozkoumaný. Celý. Zajímavý. A... můžu jít do toho kreše a zkusit teda, co se trochu bojím, jo, ale... nebudu se vymacovat všechny gitianky. Podle mě, když se podívám do žurnálu, tak Lazel chce za Inquisitorem. Jasně. Kejla musíme zachránit, když tak, pokud tam trochu půjde. Uvidíme, jak to půjde. Ševixi! Ševixi, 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 dejte mu prosím vás všichni jednorožce moc krát děkuju za pořízení si tady předplatného s Primem. Máš mu velký dík. Běžně se to tady nestává, teď během subatomu se to tady stává velice často a mám z toho radost. Děkuju, děkuju. Tak jo. Musíme to tady ještě jednou, jo. Jasně, tady ne, tady. Pojďme. Furt to laguje? To mě mrzí. Pecka od banána. Všem vám to leguje, čete? Abych věděl.
No já zkusím ještě jednou jí přemluvit a říct možná já, že chceme jít za tím inkvizitorem. Ne, tak dobrý, aspoň nikdo. I presume you are not stupid enough to return empty-handed. So, give me the weapon now. Já to teda dělat nemůžu. Time is finite, as is my patience. Go. Ještě jednou zkusím s ní. Let us have words. Ale takový blbý, no. You have returned. Any news of the weapon? Then squander my time no more. Go. Now. Já se sem prostě nedostanu. Reálně. Quickly then. Přemýšlím, jestli jí ten zbraň dát nebo ne. Ale jakože já nechci. Neraďte mi, pes Brno. Jakoby v tomhle, jako co se stane. Spíš jenom jaký je váš názor. Pokud jste to už zahráli, tak to. Tak ne. Můžu ji pak zabít. Už tam taky lítám. Taky nemám rád Getianky, no. Ale chtěl bych jít za tím inkvizitorem. Z prvního pohledu na ní je jasné, co s tou weaponou uděláš, mi dáš, no jo, no. Já právě taky zkoušel všechno a nic jiného tady není, no, jakože bych se dostal dál, bohužel. Což mi trošku vadí. Ta zbraň je příběhová, to není zbraň jakože meč nebo něco takového, ale... Nemůžu, já potřebuju ten... Kdo vzal tohle? Vzala ona, že jo? I'm not here. Speak to the captain. Let's see how well she handles this. Okay. Plně půjdou. Let's move. Já tam nevidím dokonce ani. OK. Hrdloře, si moc krát děkuju za follow. Nevěříš, že byla Reni dali jenom tuto jednu možnost? Ale zatím mě jiná nenapadá. Bohužel nevím, jak na to dá. Loki a Iro, děkuju taky za follow. Díky moc. Ale v nejhorším si to teda vezmem. Počkejte, ještě mám nápad. Is that blood? No, never mind. Nenechá s tím mluvit, jo. At the ready. If we both stop eating cultists, she'll have to stop. If we... Okay. Mm-hmm.
Tady něco? Ne, okay. Let's see what this does. Ona mě sejme, že jo? Ne, tady je jako insert item, ok. Blbost, ale... Ale tohle nás zajímá. Map of the Cursed Shadowland. To bylo cool, kdyby jsem teď... ...the Sword Coast. My people have scouted well beyond the temple. To je tady nahoře, jo. Jo. OK. Nepřemýšlel tu někdo vypsat sázky, jestli ten Subaton skončí do Vánoc příští rok nebo ne? Tak jakoby cap to má, že dohraju Baldry trojky, že jo? Ale já nevím. Jsem zoufalý, zoufalá, v nejhorším je sundáme, ale... I presume you are not stupid enough to return empty-handed. So, give me the weapon, now! Ne, já prostě nechci. Já podle mě tam je možnost jako je zabít, anebo odevzdat ten. A já nechci ani jedno z toho. Beru to zpět, prostě ne. Tohle ten quest nedodělám, nepotřebuji mít všechny questy dodělaný. Tak. Jasně, sru na to. Fajn. Jdem dál, čete. Tím pádem jdeme do kempu. Mocať. Zvláštní, že se tady jakoby dál nedá savovat zase, ale... Tímhle tempem a bloděním si nejsem jistý, jestli deadline dohrát Baldry a Vánoce není to samé, to možná jo, no. Ahoj, Kikvasinko, Jason, Cody, děkuju za follow. Dám tě tady. Hej, jo. An efficient path. Tak jo. Still alive, so that's progress. Prosíme babinu, aby Elminster. Even the Githyanki have heard tell of the Sage of Shadowdale. Some of his works have been translated to Tirsu. That doesn't mean his every word carries wisdom, however. Near as I can tell, Mistra demands Gale's faith, but holds no faith in him. Why else would she demand Gale sacrifice himself, and perhaps so many others? Does she not think he can destroy the Absolute with his own immense talents? Does she not know the mighty company that he keeps? Demanding Vlakith may be, but she acts for the good of the Githyanki people. Mistra is concerned only for herself. Bah, perhaps he'd find forgiveness in a fiery death. But I can't help but wonder why he'd want it at all. Okay, budu tě úplně ignorovat a hatchery s jedním vajíčkem, kolik normálně jich máte? Kalir's clutch held 3 dozen eggs, more or less. Though I've learned of creches that harbored 100. Vypadá to co jako humanoidi, jak to, že vznikáte z vajíček. Humanoid. How I despise the term. Githyanki are quite superior to humans. Our biology slates state that Githyanki came to lay eggs after we escaped Illithid enslavement and took to the astral plane. It's an asexual process, a favorable change by any estimation. Okay. Hideous to imagine a life where I couldn't partake in the pleasures of sex without the looming threat of bearing children. No takhle, ještě jak se usmála, ne? Může si píchat a nemusí řešit, že budem děti. Rozumím.
musím říct, že teď ta hra u mě nabrala úplně neskutečný tempo, jsem nemohl přestat a pomalu nedýchal. Já teďkon to začíná mít taky grepy. Jakože šestý level, už se dějou velké věci, začínám jako přicházet na backstorky docela dost těch NPCček a to je docela mazec, musím říct, jo. Ale nejsem tak daleko jako ty, samozřejmě. Kdo ty vajíčka teda dává? Jsem se jenom jako jak to funguje. Shukiani. Githyanki chosen by Vlakith herself to bear young. Shukiani, jo. The queen assigns when and where they must lay and how many eggs they must bear. The Shukiani pass their eggs in the material plane. In the astral, time barely passes. Jasně, it is a meticulous process, skoro. Carefully timed so that the eggs hatch at once. Okay. Go on then. Ta training room byla docela dost hustá. To jsou vždycky takhle jako trenéři hustý. My own Savage would never have threatened a youngling. A waste of time and energy. The pupils themselves culled the weak from their ranks. I myself felled four of my own classmates once Kalir had 100 times circled Tyrell. A to teda pro vás život není důležitý jako pro Githyanki? Not every life is equal. My people have no use for cowards. Every trainee that I slayed was either too weak to withstand the lessons, or was cocky enough to pick a fight they could never win. Their lives were not precious. They were a blight that required expunging. The Githyanki are only as powerful as their weakest warrior. Jaquith de Venzir, the termination of the frail, strengthens us. Hustý, oni si myslí, že jsou tak silný jako ten nejslabší z nich, jasně. Ještě tady máme ještě jeden disk teda, aha. Your mind connects with Lysel's. And together you envision the Githyanki disk. Je to trošku Sparta, no. Another part of the Orpheus tale. This one has been translated to common. Nepotřebuji, abys mi to říkal nahlas. Okay. Tak tady mi zůstaň, prosím. Chuck. You believe you can survive without me? Já se s tobou nehádám, tak to prostě bude. As you say, do not keep me waiting. Okay, a jdeme za Galem. Best be on my way. Always a delight to speak with you. What can I do? Je mistra vždycky takhle, jakože chce po lidech věci. She expects those who seek to use the weave to do so honestly and with respect for its potential to destroy as well as its potential to save. I doubt she's asked many of her followers to blow themselves up. That's a fate she's bequeathed exclusively to me. She wouldn't ask such a thing if it weren't our only means of survival. However much she's annoyed at me. Okay. Jak se cítíš? Není asi lehký, ne? Čelit možnosti smrti. Oh, you know me, ever the optimist. I'm trying to focus on the positives. Truth is, I was living on borrowed time already. Consuming those items would only have kept the orb sated for so long. If anything, I feel more at peace than I have in months. At least now I know my death will have purpose. It won't be a distant bang in the footnotes of history. Okay. Takže říká, že ho vlastně uklidňuje to pozitivum a že aspoň ví, že bude mít ta jeho smrt nějaký jako význam. Tak přidej ke mně. With pleasure. Lead on. Tak. You have my attention. Musím si připravit jiný kouzla. Jo, a on může udělat ještě takovou vychytávku, jestli se napletu. A to vám potom ukážu, jo, ale... Připravený kouzla. Spánek nechci.
Info cloud nechci. Agrees nechci. Takhle se mi to pozdává. Kouzelníci totiž můžou vzít svitek. Válně si nějaký má, mrknem. Nemá, ale tak nějaký mu dáme. A za prachy si ho obsat. Pak už ty kouzla vždycky umí. Je extrémně silný. Takže já když tady dám scrolls. Já teď nevím, co z toho umí a co ne. To je ten, myslím, zona neumí, ale... Zkusím něco jiného, jo. Co silného. Dimension Door. To by měl umět. A teď se to dělá. Už to vidím. Tady můžu si přepsat všechny ty svitky. Cool. Animate Dead. Banishment a nemá level na to zatím, jasně. Dimension Door taky ne. Ale Enlarge Redus je dobrý. Takhle to uděláme. To zaplatíme. A najednou. Tada! A umí to klik spelů. Hustý, ne? Tak. Takže Dimension Door má už Wisdom. Okay. Myslím, že tam je spíš o level. Wisdom by nemělo vadit, ne? Wisdom by mělo... Pokud vím, tak spely nemají požadavky. Nemývaly. Tak. Na tom se spelama. I've got a long road ahead. I wonder what the next move is. Nic moc, ale něco máme, takže zatím jdeme ven. A? Tak, podíváme. Jdem do Mountain Pass. Čete. To znamená, progresujeme dál v příběhu. Docela dost jsme toho dneska zvládli. Kolik je? Půl druhý? Uvidíme, co tam je. Tak pak si dáme retro hry na chviličku. Tak se k tomu zase vrátíme. Kde to teď z modu, prosím, mám takový nápad. Nevím, kde je tady. Kde je tady. Tak. What to do? Jdem na to. Can't give up now. Dal jsi zbraň nebo ponechal? Zatím jsem si ji ponechal, nedal jsem jim ji. Zapnu tady na to hudbu. Jdeme. Jasně. Jak se tím pocity? Už to stahuji a vzhledem k tomu, že žádný bagel nikdy nehrál, tak moc nevím, co očekávat. Předpokládám, že to hodně takový D&D style. Hodně lidí mi upozorňuje na kombat, že je údajně hard. Není hard. Jenom se v něm chviličku nebudeš orientovat a pak ho pochopíš, Rano Reinci. Je to D&D, je to, že v tom můžeš cokoliv, nebo nejvíc to simuluje D&D jako žádná jiná hra. Spousty věcí můžeš vlastně vyřešit několika způsoby. Jakoby kreativě si tam
tleská, takže jde o tebe, jako jak nad tím budeš přemýšlet. Je to fakt, fakt extrémně dobrý. Pojďme. Henda se ti ozval, Maxi. Tady teď asi budem, čete. Tady teď asi budem. Je to tak, ne? Jak píše Black Sim. Hele, čete, čumte. Ve čtyřech jde kop, Max. To není ordinární tmavé. It feels powerful and familiar. Stay on your guard. Are you the true soul? My jsme všechno a zároveň nic najednou. I'll take that as a yes. Listen up. Grab a torch, stay out of the dark and move fast. The shadows have eyes. Go on. To je hustý. Máme si vzít torčku a jít. Proto tady ta tma má oči. Jak ji zapálím? Verčo, děkuji za follow. Máš náhodou info, kde narazíme na postavu rangera, který můžeš mít v družině a který dabuje Matthew Mercer z Critical Role? Nevím to, Marte, ne, kde. Myslím si, že někde asi hádám u Baldurovy brány. Jsem zmatený, jenom jako... Jo, tady. Začít snad jeden, ne? Nemusím jim všichni. To může mít? Maricio. Kdo chce to vědět? I'll take that as a yes. Listen up. Grab a torch, stay out of the dark and move fast. The shadows have eyes. Go on. OK, tak jdem. I've never seen darkness like this before. It's unsettling. Jak to tady vypadá? It's the only way to Moonrise Towers. We have to push through. Mě by zajímalo upřímně, kde to reálně vlastně ve Forgottenech je, protože já vlastně o žádné takové lokaci ve Forgottenech nevím. Don't seem to be harming me. The shadow curse. It doesn't seem to affect me like it does others. Not as badly, at least. Do you know what this means? I must be blessed. Lady Shah is protecting me where others are left to face her wrath. She loves me. She must do. Co byste dali, čete? Ona si myslí, že jí miluje Lady Shar. Můžu se ptat, a co já? Protože ne, já tu protection nemám.
nebo nenech se úplně unést, může to být cokoliv jiného, anebo a co to teda všechno znamená? Lovče, ahojky, vítám tě tady. Pojďte, můžete hlasovat, chvilku trvá, než to naběhne. Já jsem sám zvědavý, co bych dal, tyjova. Vůbec nevím. Už tady. Takhle jo, na sebe mám myslet, říkáte, čete. No dobře. Tak jo. Tak co já? You're resourceful. You'll find a way. Don't give me that look. It's a good thing that I'm resistant to the shadows. This way I can help you. Lady Shah wouldn't bless me like this for no reason. There must be something she wants of me. Those signs we found about Dark Justicias, perhaps they were no coincidence. In either case, I need to watch for any place dedicated to Lady Shah. A temple, perhaps. Okay. Řekla mi, že já mám svoje zdroje, takže to nějak zvládnu, takže mě docela vyfakovala. The Dark Lady shields me. I can feel her. This beast didn't go down without a fight. OK. Hele, Queene, čau, vítám tě tady. Děkuju moc krát za ty 9měsíční resub. Myslím, že máš dobře, díky moc.